Já mu dělat nic nebudu, ještě zápas nebude. Pusti, pojďte na váš teardown. On je zase škrát. Jaký oči má, to je opět v píči, ty vole, ten je tak najetej. Ten je tak kurevsky sjetej, to je neskutečný. A král Pablo. Co mu tam poslal ten retard? Hej, Rendis, počkej, já jdu do kamery ukázat něco, Rendis. Ty vole, on už taky nemá triko, já se poseru.